klid, nespěch. Tak, ať nemá tolik času. Tak, a pokračuj dál. Tak, přejdi do klusu a pojď znova z klusu takhle ten oksírek. Používat trošku, ona vždycky přijde přes tu kládu, vletí tam jak velká voda a pak ví hovno s sebou. Tak, super. Výborně, perfekt. Tak, jídeček, paráda. Výborně, teď ji pochval, teď si prostě šáhla pěkně. Na musí pochopit, ne? Posloucháte? Super. Nevadí. Ruka dolů, ruku dolů. Nevadí, klidně, když bude problém, klidně jdi z klusu, jo? Super, výborně. Zkrať si tu vnitřní otěž, tu pravou si zkráť, narovnej se a pořád koukat před sebe. Tak. Výborně. Jo? Nemusíš za každou cenu cválat. Akcer ještě jednou, ruka dolů. Vnitřní otěž nechej. Super. Výborně. To je ten tam červený. Jenom se narovnej, netahej tolik za hlavu, spíš tělem i kovo. Tak, Narovnej jde. se. Dopředu, klidně z kusu pojď, klidně z kusu. Tak, a cválej dál. A cválej ještě jednou tohleto. No máš trošku slabší hele, ne, jak si začne pomáhat rukou, tak ji vyvez do pryč. Vůbec netahej vnitřní otěž, Tak, netahej za tu klídek, vnitřní. jenom holení to Netahej tam tu podrž. vnitřní. Tak, pochválí. Pochválí, bomba.